Ukažte. Můj bože. Gratuluji, paní. Měla jste dvojčata. 2 holčičky? Budu je nesmírně milovat. Musíte si nejdřív odpočinout. Dobře. Páni, ta dvojčata jsou úžasná. Jedno potřebuji. Chci adoptovat dítě. Promiňte, ale tady není adopční centrum. Chci adoptovat jedno z nich. Ne, paní, mají rodiče. To mě nezajímá. Tady vezměte tyto peníze. Můj bože, vezměte si paní. Řekněte prostě, že jedno z dvojčat zemřelo. Cože? Kde jsou moje děti? Je mi líto, ale jedno z dvojčat zemřelo. Cože? Jak jste to mohl dopustit? Můj bože, proč vypadáš jako já? Mohla bych ti položit stejnou otázku. Myslíš, že je moje sestra? Brookhaven, ale nesmím se dotknout bílé barvy. Nemůžu chodit po ulici, je tam plno bílých čár. Vezmi si banán, aniž by ses dotkl bílé. Dobře, budu muset najít způsob, jak vejít, aniž bych se dotkl bílé barvy. Povedlo se, vzal jsem banán. Děkuju. Teď se snažím dostat do svého domu, ale je celý pokrytý bílou. Nech mě použít skateboard a povedlo se. Pojďme na závod, ale bez dotyku bílé. Připravená? Jdeme na to, to auto je mnohem rychlejší. Nemožná výzva. Lajkni video bez dotyku bílé barvy. Konečně mi je 12. Teď můžu vidět peníze na bankovním účtu své rodiny. Páni, 1 000 000 robuxů. Jsme tak bohatí, takže si teď můžu koupit iPhone. Mami, můžu dostat iPhone 17 k narozeninám? Zbláznila se, dcero? Jsme plní dluhu. Sotva se dokážeme uživit. iPhone? Ani náhodou. Jak je to možné? Moje máma mi lže, nebo je to špatně? Tak co, Emma? Zjistila jsi, kolik peněz má tvoje rodina? Zjistila jsem, ale myslím, že to ukazuje špatně. Je nemožné, aby to ukazovalo špatně. Vždycky to ukazuje správnou hodnotu. Jak je možné, že má moje rodina 1 000 000 robuxů? Možná nejsou tvoje pravá rodina. To nemůže být, musím se hned zeptat mámy. Mami, vy nejste moje pravá rodina? Zeptat mámy. Takže si to konečně zjistila, Emma. Ahoj. Ahoj, Jsem nemocná. Mám rakovinu. Co se děje s tebou? moje ledviny nefungují. Potřebuji novou. Kde ji získáš? Někdo mi ji bude muset dát. Mohu ti dát svou. Dobře, Emma, to stačí. Dost řečí, pohni se. Nechci, abys s ním mluvila. Platí? Ale proč? Mohlo by to být velmi nebezpečné. Holka, co tu děláš? Moje máma šla domů. Rodím se. Nebojíš se mě? Ale proč? Vypadám dost děsivě, že? Ale to neznamená, že jsi špatný člověk. Dextre, necítím se moc dobře. Hej, Emma, někdo, pomozte prosím? Co se stalo? Gratuluji. Vaše transplantace ledviny byla úspěšná. Paní doktorko, kde je Emma? Je mi to líto. Emma, Dextre, chci ti dát svou ledvinu. Až odejdu, prosím, postarej se za mě o pana Medvídka. hej, neříkej to. Budeš v pořádku, slibuj. Děkuji ti, Emma. Co je s mým miminkem v nepořádku? Proč nepláče? Je mi to líto, paní, ale vaše dítě je mrtvé. Maminko, já jsem pořád naživu. Proč se to muselo stát? Maminko, neslyšíš mě? Přála bych si, abys tu byla. Ale já jsem nikdy nezemřela, maminko. Prosím, přestaň mě ignorovat. Chybí mi moje miminko. Tady, maminko, přinesla jsem ti pár květin. Odkud se vzaly tyhle květiny? Zapomněla jsem, že mě nemůže vidět. Ukradu tu paní. Dej mi všechny své peníze. Nenechám tě ublížit mojí matce. Co se to právě stalo? Musím odsud zmizet. Vždycky tě budu chránit, maminko. Jsem příliš smutná na to, abych mohla pracovat. Příliš moc pláče. Vyhodím tu ženu. Ne, to neuděláš. Tohle si zasloužíš. Ty jsi mi to udělala. Nikdo neublíží mojí matce. Bolí mě to. Maminko, kdo ti ubližuje? Zastavím je. Počkej, něco se se mnou děje. Podívej se na moje krásné miminko. Where? Miluji tě, moje miminko. Lajkni, jestli to byl krásný příběh. Počkej, ty nemáš robuxy? Pěkně na odkaz v mém profilu. Proč zemřela? Není mrtvá Veronika, ale za 24 hodin bude. No tak, zachraňte ji. Máme lék, ale všichni kvalifikovaní lékaři jsou zaneprázdnění. Zaneprázdnění? Můžu ti dát tohle. Robux? Použij to k nákupu léku. Můžeš mi věřit. S Bohem, holka. Nikdy jsem tě neměla ráda. Tvoje máma si jde koupit oblečení. Jsem si jistý, že si jen dělá legraci. Ne, ona si nedělala legraci, proto vždycky říkám, jen ten, kdo věří v Boha, dá like a přihlásí se k odběru kanálu. Kdo potřebuje léky? Je čas na oblečení. Takže máš Louis Vuitton. Není divu, že tvoje dcera zemřela. Koho to zajímá? Hej, doktore, Můj bože, duch. ty jsi nikdy nebyla moje matka. To byl test, Veronika. A ty si ho očividně nezvládla. Koupila jsem si oblečení za Robux, takže jsem neudělala nic špatného. Ale to byly falešné peníze. Jste zatčena za použití falešných peněz. Moje dcero, hledala jsem tě tak dlouho. Doste, a proč mi říkáte moje dcero? Jsem tvoje biologická matka. Co je s vámi? Moje maminka se jmenuje Veronika. Emma, co se s tebou děje? Mami, jedna žena na ulici mi řekla, že jsem její dcera. A ta žena vypadala? Nemohu si vzpomenout, mami. Jen vím, že měla krásné vlasy, stejně jako můj otec. Zkus si vzpomenout na více podrobností. Mami, co se s tebou děje? Proč jsi taková? Nic, lásko. Proč je maminka tak divná? To nemůže být pravda. Musím něco udělat. Emma, prosím, věř mi, jsem tvoje maminka. Dost, strašíš mě. Jsi mojí dceru. Byla si mi odebrána. Jsi blázen, zavolám policii. Co se tu děje? Policisto, tahle žena chce odvést mou dceru. To je lež. Odebrala si mi ji, když byla miminko. Věříš, že tahle žena říká pravdu? Dcero, udělala si své úkoly? Ne. Máš zaracha. Jdi do tajného pokoje. Hned. Jupi, daj mi pokoj. Hej, rozbiješ mámin mobil? Viděl někdo můj mobil? Kdo mi rozbil mobil? To jsem byla já, mami. Jdi do tajného pokoje hned. Jupi, tajný pokoj? Proč má vždycky radost, že může jít do tajného pokoje? To je opravdu divné, Eliška, běž se tam podívat. Podívám se jenom, když požádáš o like. Jen ten, kdo je fešák, dá like a přihlásí se k odběru kanálu. Jdu se tam podívat, co je uvnitř. Pojď na večírek, sestřičko. Počkej, ty nemáš robuxy? Pěkně na odkaz v mém profilu. Budeš se bát brainrotu. Nemůžu se bát brainrotu, miluji brainrot.
Emma, čeho se bojíš? Bojím se brainrotu. Ballerina. Přestaň s tím, Kateřina. A ty čeho se bojíš? Bojím se testů. To je ale divný strach, Kateřina. Ballerina cappuccina. Přestaň s tím, Kateřina. Jestli budeš takhle pokračovat, proměníš se v brainrot. Dnes je test z matematiky. A jako obvykle, Kateřina chyběla při vyvolávání jmen. Ne, tady jsem, paní učitelko. Počkej, kdo jsi? Já jsem Kateřina. Jen lidé, kteří milují brainroty, dají like. Podívejte se na ten tutoriál, jak získat Robux. Ségra, podívej, někdo mi dal tenhle hamburger. To jsou hodní lidé. Poděkovala jsi správně? Ano, poděkovala jsem. Pojďme jíst, rozdělíme se? Ne, nechci to. Ty ještě musíš vyrůst? Hej, děti, můžu se na něco zeptat? Ahoj, paní. Ano, paní. Co od nás chcete? Máte krásné vlasy. Jsou přirozené? Ano, zdědili jsme je po mamince. Říkalo se, že její vlasy byly jako listy sakury. A kde jsou ona a váš otec? Nechali vás takhle na ulici? Naše rodiče sežrala šnek. Žili jsme s tetou, ale ona nás nemohla uživit. To je mi líto. Jsem zdravotní sestra. Potřebuju učednici, aby v budoucnu pomáhala mému lékaři. Ale můžu vzít jenom jednu z vás. To je úžasné. Vezměte moji sestru, prosím. Být zdravotní sestrou byl vždycky tvůj sen. A co kdyby každá šla na jeden týden? Dobrý nápad. Pojďme ke mně domů. Počkejte, paní. Co se stalo? Už tady nebudu zůstávat. Prosím, starejte se dobře o moji sestru. Jsi velmi starostlivá sestra. Myslíte, že udělala správné rozhodnutí? Napište mi to dole do komentářů. Paní, víte, kde je ta dobrá věc? Víte ten prášek? Pane, my tady tenhle druh věcí neprodáváme. O čem to mluvíte? Pane, prosím, pojďte se mnou. Máme podezření, že kradete. Je mi líto, pane. Nemyslel jsem, že tím myslíte mouku. A já jsem neměl poslouchat tu rasistickou Karen. To je v pořádku. Jsem jen rád, že se nedorozumění vyřešilo. Je čas zaplatit. Prosím, neokrádejte nás. Máme jen těch pár peněz. Cože? Já? Neublížte mé rodině. Pane, uklidněte se. Jsem tu jen proto, abych vybral měsíční poplatek spolku obyvatel. Ach, omlouvám se, že jsem to špatně pochopil. To je v pořádku, pane. Hej, podezřelí, co děláte s těma dětma? Jen si hrajeme, policisto. Big Mike mi udělal narozeninový dort. Omlouvám se, že jsem vyrušil. To je v pořádku. Můžete se k nám připojit, policisto. Ach ne, je tam ještě lidi uvnitř. Všechno je v pořádku. Pomoc už je na cestě. Stát, jste zatčen za žhárství. Cože? Zachránil jsem tohle dítě. Dejte like, odebírejte a komentujte, abyste dokázali moji nevinu. Maminko, je mi zima. Všechno je v pořádku, Emma. Maminka je tady. Vy dvě? Prší a je tu venku velká zima. Pojďte se mnou, přinesu vám nějaké suché oblečení. Neměl byste na nás plýtvat svým dobrým oblečením. To je jen staré oblečení mé dcery a vnučky. Nedělej si s tím starosti. Odejdeme brzy, abychom neobtěžovali. Můžete tu zůstat. Je to jen můj starý podnik. Pokud se mi chcete odvděčit, můžete pracovat jako servírky. Dominika, 2 polévky ke stolu 5. Už jdu. Emma, pomůžeš mi uklidit stůl 7? Už jdu, pane. Děkuji, že mi pomáháte tady v restauraci. To nic nebylo, dědečku. Dědeček? Zachránil jste nás. Moc jste nám pomohl. Teď jste pro nás jako rodina. Dominika, Emma, můžete si nechat mou restauraci? Neodcházejte. Byl jste pro mě jako otec. Je to pravda, dědečku. Neopouštěj nás. Připomínáte mi mou dceru a vnučku, které jsem před lety ztratil. Jsem šťastný, že mohu strávit své poslední dny s vámi. Máš rád svého dědečka? Dej like a napiš komentář. Jaká prohrávačka? Přestaň mě šikanovat. Nic špatného jsem neudělala. Je mi to jedno. Zasloužíš si to. Prosím, někdo mi pomozte. Ne, nikdo ti nepomůže. Prosím, stihni, dítě. Nepomohu ti. Co se tady děje? Pane profesore. Ona mě šikanovala. O čem to mluvíš? Místo toho tě vyloučím. Proč? Nevidíš? Ona mě udeřila. Kde? Tady mám na tváři stopu ke znamenko. Jsi si jistá, že to bylo na tvé tváři a ne na Marie? Počkej, co? Proč lžeš a tvrdíš, že jsem tě šikanovala? Ty jsi tak, kdo mě šikanoval a uhodil mě přímo do obličeje. Proto ti nikdo nepomohl. Takže si odhalila můj plán. Obvinit Emu. A udělat, aby vypadala špatně. Před jejími fanoušky. Jsi tak zlomyslná. Rozhodněte, na jak dlouho bude potrestána. Dnes je všechno stejné barvy. Barva dne je růžová. Co to znamená, mami? Má dcero, kdo dnes nebude mít růžovou, bude vyhoštěn. Neboj se, mami. Jsem jako princezna. Emma, jsi nádherná. Jsem si jistá, že vyhraješ soutěž. Jakou soutěž máš na mysli? Soutěž o nejlépe oblečenou. Ta, která bude mít nejhezčí růžové oblečení, bude vybrána. Doufám, že obě vyhrajeme. Vyhrajete soutěž o poražené. Jestli vůbec někdo má vyhrát. Ať vyhraje ten, kdo si to zaslouží, Ludmila. Poražená jako ty si to určitě nezaslouží. Naše soutěž začne za chvíli. Hlasujte pro tu nejlépe oblečenou. Kdo řekne Emma, dejte tomuto videu like. Dextře, už jsi tady 20 let. Tvůj trest skončil. Jsi volný, můžeš jít. Volné? Ale já jsem tady tak dlouho. Co budu dělat venku? Měl bych si najít práci? Promiňte, my zločince nepřijímáme. Ale já jsem si svůj trest odpykal. Jsem jen bývalý vězeň. To je jedno, vypadni z mého obchodu, zlodíčku. Ne, nemáš žádné zkušenosti. Jsi příliš starý na tuhle práci, dětku. Možná už pro mě v tomhle světě není místo. Tu pekárnu jsem už dřív okradl. Počkej, mám pro sebe místo. Ahoj, Prosím, pomozte nám. Právě nás okradají. jdu hned, paní.
Konečně, už mě to čekání unavovalo. Proč jsi to udělal znovu, Dextře? Chybělo mi to tady, policisto. Venku nikdo nechce dát práci bývalému zločinci jako já. Neměl jsem co jíst a spal jsem v dešti. Tady je jídlo strašné, ale aspoň zaplní můj žaludek. Postel je tvrdá jako kámen, ale je to lepší než spát v dešti. Je to pro mě dokonalé. Měl bych mu pomoct? Dej like a komentář. Brookhaven, ale nesmím se dotknout bílé barvy. Nemůžu chodit po ulici, je tam plno bílých čar. Vezmi si banán, aniž by ses dotkl bílé. Dobře, budu muset najít způsob, jak vejít, aniž bych se dotkl bílé barvy. Povedlo se, vzal jsem banán. Děkuju. Teď se snažím dostat do svého domu, ale je celý pokrytý bílou. Nech mě použít skateboard a povedlo se. Pojďme na závod, ale bez dotyku bílé. Připravená? Jdeme na to, to auto je mnohem rychlejší. Nemožná výzva. Lajkni video bez dotyku bílé barvy.